super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Tak už jsme se dočkali třetí Marvelovky pro rok 2019. A tak si můžeme ohodnotit Spider-Mana Far From Home. A to zatím pěkně bez jakýchkoliv spoilerů. Takže prosím všechny komentující, aby své komentáře psali bez spoilerů. Protože na to ještě vyjde samostatné video. Celá recenze a názor bude rozdělena do několika částí, kdy nejprve rozeberu návaznost na předchozí filmy, krátce porovnám Marvelovky z roku 2019, dám vám 3 tipy do kina, samostatně ohodnotím Spider-Mana, Mysteria a Nicka Furyho a před samotným hodnocením ještě probereme hodně povedené akční scény. Takže už nebudu zdržovat a jdeme na video. Co bych rád vypíchnul hned na začátek a čím vlastně film po krátké úvodní scéně začíná, je návaznost na Avengers Infinity War a Endgame. Je zde povedenou formou vysvětleno hned několik věcí najednou a o předešlých dvou Avengers filmech si tak uděláte ucelenější obrázek. Navíc odkazy na tyto filmy jsme dostávali během celé stopáže Far From Home, ale kromě toho jsou zde odkazy a rozvinutí zápletek z filmů, u kterých byste to rozhodně nečekali. Navíc se potvrdil i jeden malý detail, o kterém se spekulovalo v Avengers Endgame, který ale bude mít obří dopady do čtvrté fáze MCU. Takže teď bych jen rád krátce porovnal Marvel filmy, které v roce 2019 vyšly. A teď krátce k porovnání. Už jsme si tady mohli užít všech třech letošních Marvelovek. A to jmenovitě Captain Marvel, pak Avengers Endgame a nyní byla celá třetí fáze zakončena Spider-Manem Far From Home. A neubráním se porovnání těchto filmů. Samozřejmě Endgame je jasný král, protože je to prostě Endgame a je skoro jedno, co by ještě tento rok od Marvelu vyšlo. Soupeři tak jsou podle mě hlavně Captain Marvel a Spider-Man. A i když se mi kapitánka líbila, tak Spider-Man je oproti ní úplně jiná liga. I když ona ta zápletka se tak nějak očekávala, protože Mysterio je prostě Mysterio, tak ten způsob provedení, originalita, zázemí a motivace postav, dopady do dalších filmů a tak dále, jsou prostě nesrovnatelně lepší. Četl jsem už i názory, že někomu přišel lepší Homecoming, ale mně se rozhodně více líbil Far From Home. A přínos tohoto filmu do celého filmového univerza je opravdu velký. A až uvidíte ty zvraty, tak vám taky spadne brada. Takže když Avengers Endgame je samozřejmě králem všech filmů roku 2019, tak druhý Spider-Man je podle mě skvělý korunní princ, co se filmu týče. A teď bych vám ještě dal 3 malé tipy do kina. Ten první tip je, že než půjdete do kina, tak se ještě jednou a dobře podívejte na trailery k Far From Home. Opět jsou totiž některé scény vytvořené jen pro trailer. A do scén je v trailerech zpřeházeno a předabováno. Takže doporučuji trailery a klipy zhlédnout znovu, abyste si mohli v kině říci aha. A jdeme k druhému typu. Tohle ne. Banány ne. Fajn. A druhým typem je prozrazení, jestli jsou ve Far From Home potitulkové scény či nikoliv. Nebudu vám samozřejmě nic spoilerovat ohledně obsahu, ale oproti Avengers Endgame jsou ve Far From Home hned 2 potitulkové scény, na které si rozhodně počkejte až do úplného konce. Na poměry Marvelu, který většinou dělá kombo, jedna důležitá a jedna vtipná potitulková scéna, jsou obě 2 bonusové scény doslova převratné. A u obou jsem si alespoň já osobně řekl, cože? Takže počkejte si až do úplného konce filmu. Nebudete rozhodně zklamaní. A teď se můžeme vrhnout na třetí tip. A posledním tipem jsou easter eggy, kterých je ve filmu opravdu hodně. Takže mějte oči otevřené a dávejte pozor skoro na všechno, co se ve scénách objeví. Jmenovitě si dávejte pozor třeba na nástěnky, malby na stěnách, letáky, mobilní telefony, kartáčky na zuby, cestovní kufry, registrační značky aut, titulky v televizích, no prostě skoro na všechno. A než přejdeme k číselnému ohodnocení filmu, tak bych rád ještě ohodnotil i 3 hlavní postavy v podobě Spider-Mana, Mysteria a Nicka Furyho. A začneme samozřejmě miláčkem všech, a to Peterem Parkerem, co by tahounem filmu číslo 1. Za mě osobně je Tom Holland, co by zatím nejmladší představitel Spider-Mana, tou nejlepší filmovou verzí. A to hlavně porovnávám s mým oblíbeným seriálem z roku 1994, který je teda animovaný, ale i když zde je Peter podstatně starší,
Tak podle mě mají nové filmy podobný náboj, jako měl tenkrát tento seriál. Ve filmu totiž dostaneme moc pěkně zpracovaný vývoj Peterovy osobnosti, tak trochu i jeho proměnu z toho 16-letého kluka, což je podle mě osobně už trochu těžší uvěřit, ale budiš. A pokud srovnám s Captain Marvel a její linkou Carol Danvers, tak tady to bylo podle mě daleko uvěřitelnější, osobitější a fanoušci Brie Larson mi snad odpustí. Tom Holland prostě nepůsobí jako arrogantní týpek, kterému byste nejradši dali pár facek. Za mě osobně je tedy Tom Holland skoro až s novým Spider-Manem. A hodně se mi líbí, že si Spider-Man v MCU kráčí svou vlastní cestou. Hodně odlišnou od předešlých dvou Sony zpracování. A podle mě je to správně, protože kdybychom po třetí viděli skoro to samé, tak by to určitě už nebylo tak dobré. A potom, co jsem se zasnil nad Spider-Manem, se ještě zasním nad Mysteriem. A tahounem číslo 2 byl Mysterio. A to konkrétně herecký výkon Jakea Gyllenhaala. Nebudu nic skrývat, tohoto herce mám prostě hodně rád. Viděl jsem s ním hodně filmů a osobně bych ho zařadil do svého top 10 nejlepších současných herců. A z těch posledních filmů, co jsem s ním viděl, jako Nocturnal Animals, Southpaw, Nightcrawler nebo Life, tak já jsem prostě toho názoru, že když dáte do filmu Jakea Gyllenhaala, tak svými hereckými schopnostmi je schopen udělat od 50 do 70% filmu. Takže k čemu se chci dostat je, že postava Mysteria mu neskutečně sedla. Pozadí vzniku jeho postavy je skvělé, a i když Thanos je podle mě pořád záporák, tak po Michaelu Keatonovi, který s Vulturem podle mě nasadil vysokou laťku, tak Gyllenhaal s Mysteriem byl schopen tuto laťku ještě s klidem přeskočit. Rozhodně si ve filmu dávejte pozor na každého slovo a větu, protože jsou prošpikované odkazy. Za co také tleskám je fakt, že Mysterio ve filmu udělal něco, co bude mít hluboký dopad v dalších Marvel filmech. A to se ne každému záporákovi povedlo. A po velice novátorském a originálním Mysteriovi, tu ještě máme starého dobrého Nicka Furyho. A třetím tahounem filmu je tedy Nick Fury, který byl skvěle tajemně zpracován a vlastně po skončení filmu si uvědomíte, jak důležitou postavou filmu vlastně byl. Takže proto si zaslouží zmínit v tomto hodnocení. Kromě jeho klasických povedených hlášek je tu hlavně v úplně jiné roli, než jsme v Marvel filmech zatím zvyklí. A i on sám si ve filmu prošel docela hlubokým vývojem. A dozvíte se o něm docela dost nových věcí, při kterých vám bez kecání opravdu spadne brada. Takže sledujte ho v kině opravdu pozorně. Kromě postav jsou na špičkové úrovni i bojové či akční scény, takže bych k ním také chtěl něco říci. Nevím jak vy, ale za mě docela dlouhou dobu držela korunu za nejlepší MCU souboj celá bojová sekvence na Titanu v Avengers Infinity War. A tím myslím obě poloviny dohromady, takže jednak jak se hrdinové snažili Thanosovi sebrat rukavici, tak pak i ten doslova magický souboj a vydání kamene času Thanosovi. A pro mě to nepřekonal ani souboj Thanose, Ironmana, Kapitána a Thora v Avengers Endgame, který měl sice ten správný osobní nádech, ale už tam podle mě chyběla ta komiksovost. A musím se přiznat, že ve Spider-Manovi Far From Home jsou bojové pasáže, u kterých jsem měl několik minut otevřenou pusu s tím přibitomnělým výrazem malého děcka, které poprvé přijelo do Disneylandu. Nechci nic prozrazovat, ale komiksovost a originalita při některých soubojích je tu opravdu na 10 z 10. A nyní tedy k tomu hodnocení. Doufám, že z předešlých slov už bylo jasné, že se mi Spider-Man Far From Home nadmíru líbil. A řekl bych i nad má očekávání. Protože mě hodně překvapilo, jak se vlastně události filmu odehrály, jak vyvrcholila zápletka filmu, jaké byly potitulkové scény a prostě film jako celek je skvělá zábava. Obohacená asi o ty nejlepší akční scény, co kdy v Marvel filmech byly. A korunováno je to tolika překvapeními a zvraty, že až se v kině zase rozsvítí, tak si odtáhnete svoji bradu v náručí, společně s kelímkem od koly a krabičky od popcornu. Kdyby letos nevyšlo Avengers Endgame, tak asi hodnotí mi výš, ale Spider-Man je podle mě na solidních 85%. A pro mě osobně je to ještě větší překvapení, než třeba zmíněné Endgame. A hodně se těším, jak bude Peter Parker, aka Spider-Man, pokračovat dál. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy,
a zároveň si koupit pěkný merch ze světa Spidermana, tak v popisku videa naleznete odkaz na jeden partnerský obchod. Dejte mi vědět, jak se vám film líbil a ještě jednou připomínám, komentáře pište bez spoilerů, nebo je patřičně označte. Na spoilery bude totiž samostatné video. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.